Jsem z České republiky, jmenuji se Adam Horvát, je mi 39 let, přijel jsem do Finska za prací, pracuji tady 4 měsíce. Tak v tuhle chvíli pracujeme ve Finsku, v Helsinkách, ve Vantě, konkrétně v Jihuri, jako skladník. Tak pracoval jsem v jedné firmě, která se jmenuje SGB Trafo, kde se zaměřovali na transformátory. Jsem vyučený jako strojní mechanik. Téhle práci jsem se věnoval naposled, než jsem sem přijel do Finska. Už když jsem pracoval v České republice, tak jsem přemýšlel o tom, že bych zase změnil svůj životní styl. Předtím jsem pracoval ve Velké Británii a pak jsem chtěl vlastně změnit zase nějakou zemi. Napadlo mě Finsko, Skandinávie. A vždycky jsem chtěl poznat tyhle severní země přes jednu paní, která se jmenuje Monika z Bratislavy, ze Slovenska. Ta nám dala kontakt a přijeli jsme do Finska pracovat. Co je tady dobrého ve Finsku je asi, ne asi, ale určitě životní styl. Je tady klid, není tady takovej stres, jsou tady dobré podmínky pro rodinu s dětmi. Máme v plánu sem přivést i syna, který by tady začal školu. Myslím si, že tady je dobrý životní styl pro rodinu. Proč bych doporučil mým kamarádům nebo přátelům, aby přijeli do Finska pracovat? Jednoduchý. Není to špatná práce, dobře placená a je tu klid.